O víkendu se hrála další mistrovská utkání ve fotbalu. Vícemilické Bčko nastoupilo v Nesovicích proti tamnímu taktéž Bčku a prohrálo 0-3. Vícemilické Ačko v okresním přeboru naopak na domácí půdě deklasovalo Lisovice 10-1, když čtyřikrát skóroval Jaromír Lazor, dvakrát Vrána, jedenkrát Feutl, Havránek, Kirti a Zdeněk Lazor. V žákovském okresním přeboru přivítali Bučovice Nížkovice a zvítězili 4-2. Branky vstřelili dvakrát Diviš a po jedné Kohoutek a Židlík. Dorost podlehl v soutěži první A třídy Jihomoravského kraje na domácí půdě MCV Brnu 1-4, když jedinou branku zaznamenal Neverlí. V dalším zápasu nastoupili bučovičtí muži první A třídy proti poslednímu celku tabulky Velká nad Veličkou. A měl to být jasný zápas pro domácí. Všechno tomu nasvědčovalo. Od první minuty měli bučovičtí převahu, vytvářeli si šance a hosty nepustili až na výjimky za půlící čáru. Přes množství šancí se však podařilo domácím vstřelit branku Tomášem Kachlíkem až ve 30. minutě. Kdo čekal, že hra domácích bude pokračovat i ve druhé půli, musel být zklamán. Do druhé půle nastoupili bučováci laxně, jako by čekali, že už je rozhodnuto a nic je nemůže ohrozit. Opak byl ovšem pravdou. Nejprve po zbytečném faulu byl v 54. minutě vyloučen Tomáš Kachlík a v zápětí po trestném kopu Bučovice inkasovali. Stav byl tedy 1-1. To však nebylo bučovickému trápení konec. V následujícím sledu ještě jednou překvapivě inkasovali na 1-2 v 70. minutě a v závěru utkání v 90. ještě jednou. Konečný stav tedy zněl 1-3.